Je tady třetí díl Minut z letní ambraziády v Hradci Králové, tak se ho s námi pojďte užít. Můžu se tě zeptat, co tě baví na filmu? No na filmu mě baví všechno, ale na tomhle konkrétně tak mě baví právě práce s dětskama, protože je to taky specifický a mají takový originální nápad, bych řekl, a bude takový správně bláznivý. Dospělí lidi by takovýhle film nevymysleli. A kde je tvůj filmový vzor? Tak asi nemám vyloženě, jakoby takový, nemám vzor takhle. A můžeš nám něco málo prozradit o filmu, který právě točíte? No tak bude to jako z hackerského prostředí. Snažíme se jako o komedii, ale to se vždycky neví až do poslední chvíle, jestli to bude vtipný nebo trapný. A tak to bude potom asi na vás to nějak posoudit. Ale jinak je to všechno tajný, samozřejmě zatím. Ahoj holky, můžu se vás zeptat, jak se vám pracuje s vaším lektorem? A jasně. Dobrý. Jo, super. Jo, je to strašně sympatický. To je nejlepší film. Jo. Ano. 100%. No tak Vojtech frajer, má úžasný smysl pro humor a úžasně umí strat propisky. Opatrně, no to řekne. A je to frajer a Vojta je dobrý lektor. Je to super. Jiří Šalomoun působí na Ambroziádě jako animátor a lektor dabingu. Mimo jiné se věnuje herectví a divadlu. Jestliže lidé vznikli z opic, jak je možné, že tu opice pořád jsou? No, protože všichni chlastají. Můžou slepí lidé vidět ve snech? Určitě. Proč se člověk musí na návštěvu k jasnovidci objednat? No, protože jasnovidec nemůže vědět všechno, že? Takže nemůže vědět, kdy, kdo bude k němu chtít jít, tak proto se musí objednávat. Jak napíšete nulu římskými číslicemi? Tady mají nulu, ne? Nevím, normálně, stejně. Podle mě nijak. Nula. Tyjo, tak tady na to odborník Duša, on vám to řekne. Já bych ji nenapsal, protože já vlastně jakoby nejsem Říman a... Nulu? A to se nepíše, ne? Nenapíšu vůbec. Nevím. Tak nevím. Jak se říká o sobě, co pochází z Londýna? Já bych řekl, že se jmenuje Londýňan, no, takže to asi řekl takhle. Angličan. Londončan. Kam odejde oheň, když vyhasne? Domů. Do nebes. Do pekla. Nikam, prostě zhasne. Do nebíčka. Proč jsi vybral režii? Režii jako tady na Ambroziádě nebo obecně? Obecně. No tak já jsem studoval filmovou režii vlastně na Univerzitě Tomáše Bati a tam je to spojené s oborem scenaristika a mě hodně bavilo psát. A když jsem na tu školu šel, tak vlastně jsem byl přesvědčen o tom, že bych chtěl dělat scenaristiku, leč když jsem přišel k režii, tak mě režie začala hodně bavit a nějak začala bavit vlastně ještě víc než ta scenaristika. Co se tím říkáš na Ambroziádu? Zatím je to tu fajn, je to můj první ročník, je to tu moc příjemný, hrozně fajn lidi a je to tu veselější, než jsem čekal, popravdě. Měl jsi možnost podílet se na natáčení nějakého filmového projektu? Zatím ne žádného, který by šel nějak jako do kin.
Krásný jméno. Horší jméno jsem neslyšel. Jste sledy další díl Minut z letní ambroziády. Doufáme, že se těšíte na další. Ahoj! Young. How come I'm never able to identify where it's coming from? I'd make a candle out of it if I ever found it. Try to sell it, never sell out of it. I probably only sell one.